Megatrefa to je hra od Fortuny o velký jackpot. Aktuálně 1 milion 200 tisíc korun. Aby se vám lépe typovaly výsledky na víkend, tak tady mám Honzu Kolera. Honzo, tak jak si myslíš, že dopadne utkání Dukla Olomouc? Tak Dukla Olomouc, to jsou dva týmy ze spodku tabulky, takže to vidím remízový zápas a typu 1 jedna. Mm -hmm. Plzeň-Jablonec, to je zase vršek tabulky. Mm -hmm tak Plzeň v domácím prostředí určitě bude chtít vyhrát. A Jablonec teď zrovna nemá, nemá moc formu, takže typuju, že Plzeň vyhraje 1-0. Mm -hmm. Slovácko, Mladá Boleslav, trenér svědních, mm -hmm. zatím úspěšný na Slovácku. Tak to jsou dva týmy, které jsou na vzestupu, kterým se docela daří a bude to, myslím si, dobrý zápas a typuju, že, že Slovácko zvítězí 2-1. Na vzestupu je jak Liberec, tak i Sparta. Mm -hmm. Teď budou hrát v Liberci spolu. Mm -hmm tak tam je horká půda a Liberec taky teďka... S příchodem Libora Kozáka mm -hmm. jsou na vzestupu. Sparta zatím teď, já to stoprocentní a bude to zajímavý zápas, ale myslím si, že tady Sparta poprvé ztratí a typuju jedna jedna Malé pražské derby, vršovické derby Bohemka versus Slávia. <laughs> tak, Bohemka je pro mě srdcovka a moc bych si přál, kdyby, kdyby dokázala slávy vzít bod, ale bude to hodně, hodně těžký. A... Myslím si, že to, že to nezvládne a, a prohraje mm -hmm. 1-0. A ještě utkání Teplice opava. Tak... Uh, to modré barvy má, na Teplicím se moc, moc nedaří mm. ale, a myslím si, že v tomhle zápase už potřebou bodovat a zvítězí 2-1. Tak díky za tvé tipy mm, a vám držíme palce.